Zio. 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 Now tell me, why does you here? Zdravím vás u dalšího pokračování. Minule jsme skončili zde. Za mikrofonem je zde 12, takže... Nevím, co bych vám k tomu pověděl. Uvidíme, jestli to fakt bude pruser. RG pruser. Padavalně, nasadněte na koně, abyste mohli pokračovat. I am afraid I have some bad news, sir. Braddock is insisting I return to service under him. I've tried to beg off to no avail. No doubt he's still angry about losing Pitcairn. Kam jedeš? To say nothing of the shaming we gave him. Do as he asks. In the meantime, I'll work on having you released. Já myslel, že pojedem po cestě. I'm sorry for the trouble. Not your fault. To není tvoje chyba. Jsme asi v Rusku. Mají tady břízy. Jsou tak debilně objíždí. Co jako? We're too late. Fire's only just been snuffed. Snow recently disturbed. She's close. Že bychom hledali tu indiánku nebo co to bylo? Aj koně, Charlesy. Se nemohl přivázat. Onyx. Onyx. To je dobrý slovo. Stopy jsou čerstvé, určitě budou její. Jo, tak jde o tu. Aromku. Out of the snow and into the trees. To vezme tudy. Slyším dobře. Že by tady byli vlci. Už věděl, hele, tamhle, počkej na mě. Hledal jsem tě po všech čertech a státech. Co to děláš, sázíš mrkev? Wait here. Zostaň tady. Vypadá, jako když ji chce znásilnit ze zadu. Bortem. Sakra. Počkej, vrať se. Půjného. Koukám, že je honitba. Nesmí mě utéct. Tady to skáče jako pičak. Jungly. Jo, nechci ti ublížit. Godswoman, only let me speak. Jenom si chci s tebou promluvit, pardon. Hele, mlci. Mám tě rád, ale dám si tě k večeři. Tak teď to bude velmi zajímavý asi. Takže omezit ztrátu. Ičko! Jeden dole. Bot pro mě. Bčko, Ičko. Druhý dole. 2-0 pro mě. Kde další, pať? No pať. A, Ačko. Ty jo, to byla změna. Tak a co tady je? Můžu brát kožešiny. To mělo jít, ne? Odpočívá. No nic, musíme hledat. Prej ženu. Já myslím, že to je muže. Ale tam je vlčisk. Pojď sem, pusinko. Tak se propadl sněhu. Zajíc. Vluk. Zajíc. Vluk. Jo, tak kde je? Ale dáme další nějaký vlk. Pojď sem. Změna. Já už jsem přestal počítat, víte koliká tady je to zásah? Kolik golu? Asi musím vyčistit oblast. Hele, tam něco bylo.
Tak s vlkama je to jednoduchý, koukám. Další vlk? Pojď sem. Sekvence. Skredence. Kde by mohla být? Ještě jako ta znik. To je nějaká cesta? Najdi ženu. Najdi to záhadnou ženu. Záhadná není, když jsem ji viděl. Nebo je? Oběhnu do kolečka, budu běhat tak... Interakce nic. Tady pískalo. Hele, zajíc. Tam je další vlk. To je takových. Kolik vás tu je? Je! Vidíte, jak jsou pěkně v řadě? No, až na tohle. L. A nebo jedna? To je jedna. Já bych chtěl najít tu babu. Babo! Babo Jago! A jsi tady? Jsem ji našel. Hej, počkej! Ha? Tak. Počkej, co? Kam? Jestli mě uteče, já budu naštvaný. Počkej, kondom jsem si nevzal, takže z toho nic nebude. A vlastně už se to dělá blbě. Studí zadek. No hurá. Proč těl jste se do hlavy? Já jsem Harrison, přicházím v míru. Sorry. E.T. E.T. vrací se domů. Co chcete? Do začátek tvoje jméno. Jsem Kadzidzio. Just call me Zio. Dio. Zio. Dio. Now tell me why it is here. Zia. Kraužek. From an old friend. To asi na penis. I've seen such markings in one other place. Where? Kde? Well, it is forbidden for me to speak of it. I saved your people. Does this mean nothing to you? Look, zachránil jsem tvůj lid. I am not the enemy. Hele, nejsem nepřítel. Close to here there is a hill. Meet me there. Kousnu vás do zadku. Je to jistý kopec. Ne, kousek odsud je jistý kopec. Kousne vás do zadku jistý kopec, to zní taky dobře. Tak už jsme tady? To to trvalo. That town hosts soldiers who seek to drive my people from these lands. They're led by a man known as the Bulldog. Vojáci, kteří chtějí můj lid vyhnat. You know him? He's no friend of mine. Není to můj přítel. Every day more of my people are lost to men like him. Then I suggest we put a stop to it. Together. What do you propose? That we kill Edward Braddock. First, we have to find him. To je na mě toho už je... Au! Moc? Tak si dáme cígo. Ona umí lítat, já ne? Aha. Krá! Pejsek to umí, slyš. Pejsek, pesek, půlcem. Yet you remain. Já vím. But I might prove you wrong. It will not happen. So you say. So I know. Yet, I remain. A přesto zůstanu. Ten nejmazlívej. Já takový zbožňuju. Hlavně když je nemám doma. Protože psa mít doma v dnešní době, to je jak... Co?
Držte se blízko svých spojenců. A co jako, když... Nemám jít tam přece, ne? Následovat. Tak pojď, ne. Pesánku, ty jdeš s náma? Kousneš někoho do guly? Tak pojď. Doufám, že neuvidíš čičinu, to by byl producer. Mě zajímalo, proč se tady houpaj s těma lucernama. Můžeš utíkat, holka, myslím, že jo, viď. Co je? Dalšího psa nepotřebuji do baráku. Tak. Wait here. Reach the tavern. Likely to raise suspicions, if not muskets. This is hardly the first time I've been amongst your people. I can handle myself. Tatě se třeba kámo. I hope so. I hope so. Budu ho psat. Takže... Měři vezmem okno. Ne, bar. Stand being quartered there. The endless crashing of the waves, the sting of the salt in the eyes, and the goddamn gulls shrieking and shitting everywhere. You're sure that's where we're going? Aye. The Bulldog's putting together another expedition. That's what they're calling them now. Expeditions. Aye. Smart too. Slap a fancy name on something and all evil is excused. Mr. Stratu na 50. Dobrý, no. Počkat, tady... I hear tell the French are readying to move on our positions. Co teď? Že máme vyjít ven? Je to tak? Oh yes, good, good, oh! Ale to já, pardon, to jsem si spletl s něčím jiným. Happy feet? Jan? Ne, ten jednorukej za tebou. I was leaving. No, jsem právě na odchodu. And now? Jo, a co teď? Well, now, no I'm teď. Going to feed you your teeth. Dám sežrat tvé zuby. And you're worried I was going to be the problem? Nevidím v tom žádný problém. Dobře, tak. On tam stojí. Au. Tak, další na... No tak, tebe jsem neviděl, kámo. Lehni a zůstaň. Ah, to nebylo fair play. Teď by mu určitě vystříkla krev. Ale to nic není. Vezme ho flašku po hlavě. Tady. Brandy. Stop. Blading. It wasn't necessary. Bylo dobře. A děkuji. We should move Thank on. You very much, much. Meet me at Braddock's camp when you're ready. Tam se jdeme se v Brandykově tábořiště, nebo co? Takže jo. Zase jsem to nesplnil. Ale...
Jo, splnil. Plná synchronizace. A já se s váma loučím a sejdeme se ne tady, ale na tom dalším, na ty další misi, před tu další misi. Snažil se vás bavit je zde zdanost. Hezký den.